Jo. Jak se cítíš? Těším se. Jsem nervózní a... Z čeho, že to tvoříš tady o sloup v předváděcím showroom? Že tvoříš showroom? No. A víš, že nejsme ani na driftech, ani na Víš, že nejsme pojištěni. No, tak to záleží od kdy to platí, vole. A tak SPZ už to má, tudíž už je to pojištění. Jo, všechno je pojištění, akorát, že nevím, jestli by to brali jako pozemní komunikaci. Tak to záleží, no. A myslíš, že mi projde aspoň ten volant, navíc nemám. Cože? Akorát než to ty pádla. Proč? To chce ty druhý, ty vysoký, ty karbonový pěkně. No tam podle mě mám vyšší. Tady jsou ty, co myslím. Tyhle ty mám. No, ty jsou v rámci toho karbon paketu právě. No taky mám. Takže co je tam? Škoda Rapid 1.0 TSI? 1.0, já vlastně se, že to je bomba. Já první, po čem půjdu, tak jsou pneumatiky. Jsem hned zvědavej. Mám nakouknout? Můžeš. Klidně nakoukni první. Tak nekoukej. Já jdu pryč. To já už vím. Už víš? A směj se, tak je to dobrý. No. Směj se. Pojede to. Pojede to, jo. Tak co? No tak kašlem na to, ne? Jakože to neberem? Ne. Vracíme to? Nikdy. Tak můžu, jo. Teď nějaká řeč. Já jsem úplně ready. To je jedno. When I pull up in my ride, whole squad that'll slide. If you're scared, go inside. You ain't stopping this grind. Jo. Tak jedno. Ale socku. Dneska ještě. Dneska jo. Tak první dojmy. Krásný. První dojmy, že se těším, až jste na startu. To se nedivím. Že se mi chce odložit tohle. Máš klíče? No, ale jsem si, že je odložené. Ne, není. Hry jsou pod tím papírem, ne? Jsou pod tím papírem? Bych řekl, že vzhledem k tomu, že ten papír je hrbatej. Nechci být skeptický a vím, že jsi nervózní, ale... To má taková fakt den, takže... Kupé, že? Žádný sloupky. Ale že ne. Musím tam správně nastupovat. Musím se to naučit. Ty to je velmi hezký. Nejdřív mám zavolat. Vůbec se do toho nechci líst. Sice mám čistý boty. Tak počkej, teď jsme se snad bavili, že se zazuješ. Já si musím posunout sedačku. Tak tam pust mě, já jsem menší, vole. Tebe to stejně Já. zajímá. Tak já jdu z druhé strany, tak vydrž ještě. To super. Těším se na tu folii. Těším se na tu folii. Je to takový, jo. Doprašení toho převodu. Ano, Tak se nesmí to, tak se to nesmí nejít. tak povídej. Máme víc místa. Praktičtější auto. Povíme teď, jak do toho zhrneš, jo. Takhle dobrý, ne? Zadkem dopředu. No. A ten posles je tady super. Za tím volantem. No tak jedem, ne? Jo, tady je dvě věci se budu muset naučit. Že se zapíná motor tady a sport je doprava a ne do toho. A ne doleva. Ale aspoň je tu péčko, ne? Jak ve starý M4. Tady. No, Jedeš. vyloženě doporučuji Sport Plus, hned ze startu. Když ono tady je to asi jedno, když tam není 4 kola v defaultu. Musíš být opatrný v čemkoliv to máš. Jo. Ale dobrý je, že už v těch nových autech máš takový nabíjení na tyhle ty kamery a všechno. V tom tvém je strašně pomalý, tam se nedobije nic. Je to krásný, je tady hrozně místa. Vzadu Isofixy, viď, můžeme vozit mojí malou. No to bude zajímavý o víkendu. Až si pro to půjdu. Co bude dělat?
A cítím se tady skvěle. Ty vole. Všechno špinavý hned. Jí to jezdil furt. A na co je tady ten čudlík? To je letadlo. Zavolá to někomu? Nemají to dobře udělaný. No, teď to zmačkni správně. Jsem na tebe hrdý. Tohle tlačítko je důležitý. Klapky? Jo. Ano. Správně. Tohle a tady. Jo. To je velmi důležitý ze 480 koňma na zadek zapnout hned při výjezdu do salonu. První jízda. No, tady zboříš Pošleš to tam. X6, lekneš se a zboříš tu trojku vpravo. Krásný, jestli těšil. Teďka to vlastně má výkon, jako když začínala Englika bez competition, no, vlastně 480 minut to navýšili a hlavně tady ten motor je naprosto fenomenální, nemá období. Takže uvidíte. Pak, že vůbec, jako když to řeknu, to že v téhletý době té elektrifikace si ty něco takhle nedělalo. Hlavně tady vlastně čistý zadní náhon, no, řadový šestiváč, dvakrát přeplňování, to nesmysl. A to je vlastně srdce toho vašeho auta. A co je pak důležitý, že si tady vlastně vyměníte ostřikovač, nebo doplníte ostřikovač na jedicích, což tady prostě neuděláte. Já si to taky netrochu. Já si fakt zkoumal složený taky půlky. Teďka tady produkt jak rozstřel M3, jo? Tak. No. Fakt to není prdel. Takže vypnout normálně start stop. A teďka ty první 2000, to máte v záběhu, je tam už krcený výkon. Jo. To znamená, ideálně jezdit furt se start stopem vypnutý a ať furt kolisají otáčky. Nebát si kolikrát to dá do sportu. Jo. Furt nahoru dolů. To já jsem si říkal naopak, tak to mě potěšilo. Hodně lidí má potřebu, jako je třeba hned do Švýcarska, ale jakmile to je v konstantní otáčkách, to není vůbec dobrý. Jo. Nahoru dolů. Ty město a to. Furt otáčky nahoru dolů. Pořádný volant. Tak ještě u těch emek, jo, jenom No. jak, tady prosím vás je naprosto specifická kulisa kvůli třeba driftu nebo držení otáček. No. Bavorák totiž má jenom hodně specifickou věc. Když budete držet v omezovači, tak vám to nikdy nezařadí. To dělá BMW a vy jenom takhle boucháte doprava. Jo. Jo, a od toho je takhle ta specifická kulisa. Připínáte mezi Dčkem a Skem anebo mezi manuálem. Jo. Jo? Jo. Neděl to. Nádherně. Hezky to. Dobré. Tady s pánem řešil, že nemůžu zařadit zpátečku. Že jsem tam, oni jsem okolo. Cože? Jo, ale já jsem nevěděl, že Doleva dopředu, vole? že jdeš k sobě a, No, doleva dopředu. a tak. Už si odřel kolavo chodník? No, zatím ne. Look, back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those times getting severed. I told them all I get let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I swear I shoot like Berettas. Yeah. Yeah. No, a to teda tu barvu a všechno jste vybrali krásnou. Mě to doporučil pan Kolka. Já jsem právě se rozhodoval mezi touhle a pak jsem tam měl ještě tu tmavou. Ona je pak taková... Vím. Ale tohle je taková, nemá to tolik lidí a je to super, no. Mně ještě ty příplatkový se líbily, ale jako 130 navíc, to se radši dám tu folii, No jasně, prostě, no jasně. než prostě to. 100%. Ale když budete chtít, tak pak to můžete dát do barvy, když vám Jo, to bude jo. nějak. Toho moc nejsem fanoušek, abych řekl pravdu. Já No, taky ne, no. Já taky to si baví vždycky takhle. dávám jako to, že když už si něco tak jako vybere člověka jako na konfiguruje, tak ono to je třeba, byste si to vybíral, že jo? Ale pak když jsou klienti, co třeba No jasně, koupí je. auto skladový, všechno super, konfigurace, ale nelíbí se jim barva, no, tak pak se to dá takhle jasně. třeba řešit. A ono to pak vypadá taky hezky, ale Přesně tohle, tak, přesně. barva je barva. Jo, tak super, jak jsme Děkuju. domluvený, ať slouží, mějte se Děkuju krásně, moc. nashledanou. Naschledanou.
I love the money and the money love me. I love the money and the money love me. Fire. Right for your hood. Told Bay walk on what's good, delete her number, she's moving stush. I'm on a 2-man speed and wash. I came from Leicester, I'm straight out of the woods. This thing got me vexing again, I might just text her late nights in Conch. Jedeme novou dvojkou, takže máme nějakých 480 koní všechno na zadek. Taky 480 km, ne to s tím. Takže to odpovídá, takže je to všechno pro nás nový. Je to tady Filo nová hračka, takže se s tím zžíváme, učíme. Vidíte tady to auto vlastně po celou dobu natáčení našich videí, tak určitě se bude pronílat. Bude tam od úplných základů, kde vlastně teď to auto zajíždíme. Máme před sebou nějakých 1600 km s omezeným výkonem. Potom návštěva servisu, otevření a potom už samozřejmě dá se využít na plný výkon. Zatím je to obutý na letních gumách, bude to jako jeho daily car. To znamená, že budeme auto využívat, nebo převážně Fila ho bude využívat, což je přes. Bude ho využívat i v zimě, na což jsme teda samozřejmě hodně zvědaví. Naštěstí, kdyby něco, tak máme jedno auto ve 4kolce, že to vytáhneme, to je v pohodě. Samozřejmě asi hory jako lyžovat s tím úplně neplánuju, jasně šlávkem, jak se jmenuje, ten s tím nemá problém, ale spíš to není praktický, dokud nemáš rakev na střeše, jiné předvoz nějakých lyží, ale jinak si myslím, že tu pražskou zimu to odjezdí v pohodě a na tak pražská zima není zima, ale určitě co samozřejmě nějakým způsobem zkusíme zdokumentovat, je výlet minimálně aspoň na Šumavu. Tak. Kde okresky máme najetý hodně. Takže to samozřejmě podrobíme nějakému zátěžovému testu tam. Každopádně další progres, co se týče řízení, bude takovej, že má Fila domluvený okresky s domem, s instruktorem, takže to bude první takový krok. Potom určitě do budoucna máme v plánu nějakou školu driftu, máme školu driftu, přesně tak. A samozřejmě jako takový završení nebo takový ten třešnička na dortu, tak by samozřejmě chtěl Fila vyzkoušet okruhy s M2. Takže to znamená, že uvidíte tady to auto i na okruhu vlastně v sériovém stavu, tažmo. Takže uvidíme, co to dokáže. Sérii, pak uvidíme, jestli hadičky to přežijou a uvidíme, co všechno to přežije. Ne, každopádně takhle v sériovém stavu uvidíte určitě i nějaký okruhy a tak dál, takže se určitě máte na co těšit a jedeme dál. Rozumím, to auto přijde velký, ale skutečnosti není vůbec široký. Tak je to zase zvykneš si, že no, co si budeme povídat, máš za sebou 500 km. Tak no, ale ještě jako samozřejmě je důležitý podotknout, že s omezeným výkonem, takže jakoby furt by si to nějakým způsobem měl uvědomovat a neměl by si za to asi úplně jako vzít do nesmyslu v každý zatáčce, což asi ani není úplně geniální nápad s tou zadokolkou. Jednou první dojmy. Ne, je to dělo. M2. Jako přijde mi rozdíl M2, M3, to, že ta dvojka má prostě, cítíš ten výkon vzadu, no, je to prostě na té zadní nápravě, to Hravější. je to takový, je to zajímavý, jak si ti to hned kousne, prostě ano, zavlní se, ta trojka se zavlní taky, ale když to máš v tom X-Driveu, je to takový stabilnější, no, tady je cítit to, že byť jsem to měl všechno jako v důchodcovském komfortu, tak jako cítíš tam, že už máš tendenci tomu jako povolovat, no. Dobrý je to. Víme, no. Je to zajímavý, jak je to opravdu jako na všechno na ten zadek, čistě. Sedáš do toho s tím, že to čekáš. Ale je to takový, že když přidá, a to jsem taky nedal jako plnej nikde, tak je to, že cítíš a už máš tu tendenci jako tomu jako odlehčovat, no. Je to jako i v těch zatáčkách, pak když jsem jezdil, tak je to hezky tvrdý, neklouže to, jede to prostě jak prkno, no, potom. Není to... Jo, ale víš to, ta
No jasně. Ta trojka je 4, že pokud to máš jako tak, jak jsme měli. No jasně, tak to je default, prostě dělo, prostě, jako to ti bude v těch tak je zatáčkách to pomáhat, X-Drive, přesně nesmysl. tak i na té vodě, když prostě za to vemeš nebo něco, tak ano, má to tu tendenci, ale jak ti to do toho začne kecat, tak hned cítíš, jak se to jako srovná a je to stabilnější. Tady věřím, že když to potom jako pozapínáš, nebo respektive Vypínáš. takže tam budeš hodně jako povolovat tomu, no, že to bude jako zajímavý, no.